Ahoj, zdravím všechny. Jmenuji se Karel Ondrka, ale všichni mi říkají Skaper. Ve středu minulého týdne byl odvysílán díl One Man Show v produkci Kazmiče, ve kterém jsme odhalili velikánský projekt, který souvisel s mou infiltrací do pořadu Prostřeno a také záměr, který jsme vlastně s celým tímto projektem měli. Video do dnešního dne vidělo přes 3 miliony diváků, což prakticky znamená, že mě teoreticky zná třetina této republiky. Tato výchozí situace samozřejmě dává prostor k dalším aktivitám, které hodlám rozvíjet, a věřím tomu, že tyto aktivity budou mít smysl jak z hlediska morálního, tak z hlediska kulturního. Součástí toho samozřejmě je i plánovaná expanze na YouTube, kterou jsem měl v plánu, ale neměl jsem ji v plánu takhle brzo. Proč? Se hlásím už teď, vysvětlím později. Projekty, které mám dlouhodobě v plánu, se dají rozdělit na vlastně tři základní skupiny. První projekt je vlastně aktivní YouTubeový program na týdenní bázi, v němž se hodlám s konečnou platností vrhnout do boje s lupenkou, ukázat možnosti řešení tohoto problému a podívat se na lupenku nikoliv jako na kožní chorobu, ale jako na projev problému, který má kořeny vevnitř těla, a tedy lupenku nikoliv potlačit, ale definitivně doléčit. Budu rád, když tento projekt pomůže dalším lidem s lupenkou a hodlám se mu věnovat. Druhá kategorie projektů jsou projekty charitativní. Naslovilo mě několik lidí, kteří se věnují charitativním projektům, a přislíbil jsem jim svoji účast a svoji výpomoc. Minimálně jeden z těch projektů má velmi unikátní bázi a ve své podstatě tady ještě nebyl, takže je to pro nás pro všechny velká výzva a hodlám se jí zúčastnit. Třetí projekt proběhne ve spolupráci s kanálem Epic TV, pro něž jsem poskytnul i rozhovor, a jeho účelem bude poukázat na mladé podnikatele v Praze, ideálně v Čechách, kteří dělají specifické věci, dělají je dobře, dělají je s láskou. Účelem projektu bude propojit tyto jednotlivce a skupiny lidí a zároveň ukázat širší veřejnosti, jak, kde a proč fungují. A v konečném důsledku by mělo být účelem projektu sjednocení takzvané pražské kavárny, pravdoláskařů, sluníčkářů, k nímž se hradě hlásím. A věřím, že z konečného hlediska může mít tento projekt velký dopad na českou kulturu. Zda jsou mé ambice, odhady a tak dále reálné, ukáže až čas, nicméně všem těm projektům věřím a věřím, že jsou unikátní a že mají smysl. Jinak bych se jim nevěnoval. Investuji jim hodně času a jako hlavní komunikační kanál používám Facebook. Řeším tam všechno. Mám unikátní strukturu stránek, které všechny zahrnují Skapera, jakožto značku, kterou jsem budoval dlouhá léta, investoval jsem do ní hodně času, hodně energie a hodlám v tom pokračovat. Moje osobní stránka má adresu facebook.com/Skaper. Moje stránka, která se věnuje mé veřejné propagaci a působení, má adresu facebook.com/Skaper page. A pak mám stránky facebook.com/skaperfilm, skapertech a skapercomics. To jsou stránky, kde sdílím informace z různých okruhů a vyjadřuji se k nim a slouží jako reference mých dvou hlavních znalostí. Skapercomics aktuálně stojí, protože nemám čas se mu věnovat. Lidé, kteří mě znají, ví, že jsem blázen, že jsem magor, a že se na mě můžou obrátit, když mají problém, a já, pokud jim můžu pomoci, tak jim pomůžu. Lidé, kteří mě znají, také ví, že jedna věc,
kterou nechcete udělat, je naštvatný. Právě to se někomu povedlo. Dnes, přibližně okolo 12. hodiny polední, byl můj Facebook zablokován s odůvodněním, že se vydávám za někoho, kdo nejsem. Moje reálná existence ve virtuálním prostoru byla zpochybněna a evidentně si nikdo nedal dost práce na to, aby si ověřil pravdivost této informace, takže můj Facebook je momentálně bloknutý. To znamená, že já nemohu komunikovat s naprostou většinou lidí, se kterými jsem komunikoval výhradně přes Facebook. Nemohu rozvíjet své projekty. Pominuli fakt, že to znamená ušlý zisk a další právní věci, je to také náznak toho, že se někdo možná snaží ukrást moji virtuální identitu. To se nesmí stát. Je to nepřípustné. Tímto videem tedy žádám každého jednoho člověka, který se na něj podívá, aby jej sdílel. Prosím. Karel Ondrka a Skaper jsou na českém internetu jenom jeden. Jsem to já. Pokud si myslíte, že projekty, které chci rozvíjet a které hodlám dělat, kterým hodlám věnovat svůj čas, mají smysl, prosím, sdílejte toto video. Pokud máte se mnou nějakou komunikaci, která byla směřována přes Facebook, prosím, přesměrujte ji na moji e-mailovou adresu skaper@gmail.com. Případně mě zkontaktujte na mých dalších kanálech, jakými jsou Twitter, CSFD nebo LinkedIn. Facebook je pro mě v tuto chvíli uzavřený, doufám, že se podaří můj účet obnovit. Pokud ne, bude to ohromná komplikace a technicky za to znamená, že tam venku je někdo, kdo se vydává jako já. Vydává se za mě. Prosím, pokud vás skontaktuje někdo, kdo se vydává za mě a není přímo vázán na Skaper jako takového, v čisté podobě nebo v podobě stránek, které jsem v tomto videu vyjmenoval, jedná se o fake. A žádám vás, abyste mě neprodleně kontaktovali s daným člověkem, už to vyřídím. Děkuju.